Ahoj! Vítejte u dalšího dílu hovoru ze země. Tentokrát z Afriky. Z Afriky ne, protože v Africe, vlastně v Africe je sníh. Jo, v Africe sněží. Teď ne, teď mají léto. Teďka mají tam léto, tam, kde jsme jeli minulý rok. Ano. My jsme jeli minulý rok cestu na koloběžkách, prosím vás. Afrikou. Afrikou. Každý, když se řekne jako koloběžka, tak si když je... Tak si hnedka představí Afriku, ano. No to ne sice, ale řeknu si, že jste absolutní blázni. Nás to baví, nebo nás to bavilo, jezdit na těch koloběžkách. Ano, no baví stále. Samozřejmě jako no, ve sněhu těžko asi můžeme tady jezdit, že jo. Takže taky proto... jsme jezdili. But the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Absolvovali jsme cestu z Jihoafrické republiky až do Ugandy. Ano. Primárním cílem bylo dostat se na koloběžkách až do Káhery, to znamená přes celý ten kontinent. Což se nám nepodařilo. Východní straně. Východní, to je nutno říct, nebo je to důležité, východní stranou. Ano. To znamená Jihoafrická republika. Lesota. Ano, Mozambik. Co tam je? Malawi? No, Malawi, ano. Pak je tam Tanzánie. A potom Uganda. Přesně tak. A tam náš příběh končí. Tam náš příběh končí, protože samozřejmě přišla potom taková vlna, ve které se všichni ještě teďka ocitáme. A to už je vlastně několikátá vlna, teda, ve které se ocitáme. A, jedna nekončící tsunami. A tam jsme skončili v detenčním centru, protože si mysleli, že tam roznášíme bacily. A nicméně se nám podařilo pak v pohodě dál pokračovat. A vrátili jsme se sem. Dál a vrátit se zpátky do České republiky. A vlastně takže ta celá cesta vlastně pojímá 6 zemí, 4,5 tisíce kilometrů na koloběžce. A potkávali jsme úžasné lidi. Které jsme natáčeli. A ptali jsme se jich. Na to, co je to láska. Co je, jaký mají třeba sen. A nebo co si o nás myslí, jako o nás, o Evropanech. A nebo vůbec celkově, jak vnímají Afriku, jestli je bezpečná, nebo jestli je nebezpečná, nebo jak to prostě jako je, protože samozřejmě nám chodí spoustu zpráv, nám z médií. A chodilo nám taky spoustu zpráv. Jo, myslím z médií, ano, to chodí pořád. Z nám chodí spoustu zpráv, ano. To chodí pořád, to ano. Velmi veselý. Ano, a samozřejmě před tou cestou nám psalo hodně lidí, že... To by psali, viď? Že si mě nemáš brát sebou. Ano, protože jsi bílá. Jsem pořád. Já teda bílej nejsem, ale... Nemám na tebe bílý vliv. Nemáš na mě. Ale samozřejmě vznikly takové obavy, že aby Dominika náhodou, prostě aby jsme náhodou... Aby mě třeba neunesli. Aby tě neunesli, aby se nestaly nějaké prapodivné věci. Což je právě to ono, proč jsme to celé natáčeli. Jo, ty jsi mě vzal vlastně jako takovou testovací ženu. Jestli mi tě neukradl. Byla atraktivní. Jo, proto jsi mě tam posílal furt samotnou někam. Celá Afrika, nebo ne celá Afrika. Že ty země, kterými my jsme projeli, tak pro nás byly bezpečné. Přesně tak. A i jsme se těch lidí ptali, jak to vnímají a to vlastně ani nebudem říkat, protože to je v tom to je všechno v tom dokumentu. Každopádně to, jakým způsobem, my vždycky říkáme to, jakým způsobem my myslíme a cítíme, tak se nám to vrací. Takže samozřejmě, my jsme mohli natočit nějaký drama, kdyby jsme ho zažívali, jako i když v té Ugandě jsme trošku jako zažívali takové jako dramatičtější chvilky. Jo, ale to bylo celosvětové. To bylo celosvětové. To se dělo i u nás. Tak. A trošku jsme to i tam malinko naťukli. Naznačili. Malinko jsme to tam naznačili. Nicméně... Ten dokument není o nás. Není vlastně o nás, ale o těch lidech. A to je důležitý vlastně tady sdělit, že... A je skrze nás. Ano. Vlastně skrze to, co teďka na nás kouká. Ano. Tu kameru, víš? Mm-hmm. Pak jsme používali dron. Ano. Tady někde ještě... No, tady, ten už odešel. Ten už odešel. Tady. On už umřel. Dron už odešel a už dolítal. Už nemá motorky. Umřeli mu motorky. A pak jsme ještě používali tady tuhle věc. Osmopocket. A to je Osmopocket. A to je malinká kamera. Věc na natáčení, která má v sobě stabilizátor, takže všechny záběry, kde se natáčíme třeba navzájem, jak jedeme na koloběžce, tak jsou tady tohle s tou věcí. A není to reklama, ale zmiňujeme to, že se nás na to často lidi ptají, tak jsme to tady rovnou ukázali. Mm-hmm. A tady tohle ta věc, co na nás kouká, to je prostě Fujifilm. No a vlastně to je kamera, no. I tím i fotíš, že jo. Takže tím normálně fotím, takže to je taková menší kamera. Takže vlastně i takovýhle dokument nebo taková věc se dá natočit takovýhle těma maličkýma třema věcma. Maličkýma věcma. Nepotřebujeme nějaký štáby a spoustu dalších jiných věcí. Ano. No, takže tak. No. My to uvidíme.
Uvidíme, jak se vám to bude líbit třeba. Tak jdu doporučit. Ale mi se to líbí. No, my jsme prostě chtěli jenom ukázat Afriku našima očima a to, jaký lidi jsme tam prostě potkávali a to, jak to je. A v podstatě spoustu těch důležitých věcí, jestli je Afrika bezpečná, nebezpečná, ohledně dětí, jestli je dobrý jim pomáhat nebo nepomáhat, ohledně lásky, jak to tam má, je to všechno vlastně v tom dokumentu. Nemusíme k tomu vůbec nic říkat. Asi ne. Já bych jenom možná ráda řekla, že mě to samotnou jako překvapilo. Ty odpovědi jsou mnohé velmi fascinující. Ano, jak člověk jede a je v tom okamžiku té cesty, té Afriky, tak jsem si to třeba ani tak jako neuvědomovala. Víš, jo. Že kolikrát mi třeba jako štvalo, když tam na mě někdo křičel jako nějaký dítě, oni jsou tam naučený, že jo, give me money, give me sweet. Jako dej mi peníze, dej mi sladkosti. To se tam taky dozvíte odpověď v tom dokumentu, co si o tom třeba myslí ty místní lidé, tak člověk moc jako neměl třeba ani čas poslouchat, co nám ty lidé na tu kameru říkají. Mm-hmm. A teď, jak jsme to jako stříhali, tak mě to překvapilo, jak oni jsou úplně jako chytrý. No, oni jsou, někteří jsou chytrý, no. No. takže myslím, že nás Afrika jako může i dost co naučit. Ano, každopádně Afrika není jenom písek a poušť. A to jsme taky zažili. Je to i déšť a fakt velký zelený hory. Tak, obrovský hory. No. A i zima. Ještě jako potřeba říct, já mám furt tu potřebu takovou, že jsme z toho nechtěli dělat drama a není to o tom jo, z bodu A do bodu Z, jak se většinou dokumenty točí, že se točí jo, z bodu A do bodu ano, Z. Ano. Já mám úplně zamrzlou pusu. Jo, a proto my nikdy nedáváme nějaký popisky, kdo kde co jel nebo tak, protože prostě to není pro nás primárně důležitý a myslím si, že i pro někteří z vás, kteří to třeba budete sledovat, to naopak třeba i můžete ocenit, že nebudete vidět, že zrovna ten záběr je z Malawi nebo z Mozambiku nebo tak, protože to v podstatě není vůbec důležité pro nás teda. Celý dokument je o emoci, o myšlenkách a hodně také o takových skrytých poselstvích, které vy sami v tom dokumentu můžete objevit. Mm-hmm. Není to klasický cestopisný dokument, ano, takhle, který se jako často točí, ale je to prostě úplně něco jiného. Jo, protože tím, jak my jsme naučení. A my jsme to jako i chtěli takhle pojmout, aby to nebylo o nás, i když by to bylo asi taky třeba vtipný nebo zajímavý, i hodně dramatický tím, co se nám stalo, ale nechtěli jsme to, nebyl to záměr, tak vzniklo něco, co může oslovit každého z nás a troufám si říct, že i v jakoukoliv dobu, že to může být jo. Aktuální třeba i za 5 let. To je pravda. Jo, no. A ještě něco? No, jakože prostě to řekla hezky. To děkuju. Jo, protože chápeš, někdo to může udělat z toho drama, někdo může prostě, a o tom to právě je, že to, jak my si to vytváříme. Jo, ano, to teďka ty zase říkáš hezky. Jo, ještě jste neřekal už jim, co řekneš, no, povídej. To, jaký my máme myšlenky a to, s jakým záměrem přijíždíme, ano. Přicházíme, tak vlastně tak se nám to i děje. Ano. A to tak ano. Jako je, a proto my jsme na té cestě, tím to nechci říct, že jsme úplně jako svatí, to samozřejmě jako, že jo, ale děli se nám opravdu prostě hezký věci. Jo. A i když se nám dělo něco špatného, tak pořád i v tom špatném jsme narazili na to hezké. Hezké lidi, kteří nám potom z toho pomohli. A to je asi i takový poselství pro život. No. Že když se nám děje něco špatného, tak vždycky se najde nějaké světilko. Přesně tak. Tak. No a život je takový, jaký jsme my? No, život je takový, jaký jsme my. Samozřejmě, dostali jsme taky možnosti, ještě před tou cestou, tak jsme dostali možnost, nebo byly tam námluvy třeba s Českou televizí, nebo s těma jako různýma organizacema. A my jsme se rozhodli, že vlastně i díky lidem, kteří nám i přispěli, Ano, že my jsme dělali před Afrikou startovač. Ano. A slíbili jsme spoustě lidem, že je zmíníme v titulcích. Takže na konci dokumentu jsou v titulcích. A nebo že plus jim ho pošlem ten dokument. Přesně takže, tak, taky. Takže jenom jakoby pro ty, co nás sledují na Hovorech ze země, tak to třeba nevědí, tak ano. Abyste to věděli. Tak. To už asi stačí. No a počkej, ještě důležitá věc a to je to, že jsme se rozhodli, že tento dokument nebudeme nějak zvlášť poplatňovat přece, jo, protože nám chodilo furt zprávy, že to můžeme někdo spoplatnit a někam to dá, tohle mi za to peníze a takovýhle věci. No jo. A my jsme se prostě rozhodli, že to dáme normálně na YouTube, dáme to na naše stránky a samozřejmě zase, když nám budete někdo chtít na něco přispět, a tady někde náš zase ten jeden QR kód nebo náš účet, pak, že se vám líbí to, co děláme, nebo pak, že se vám líbí náš dokument a my bychom rádi určitě pokračovali dál v točení dokumentů, ať tady o Beskydech nebo o různých lidech a tak dál, tak samozřejmě nás můžete podpořit.
Já nevím, jestli jsme říkali, že jsme těm lidem dávali ty srdíčka za ty odpovědi, když nám vždycky, nebo když nám třeba pomohli. Já nevím. Říkali jsme to? Říkali jsme to? No každopádně, no, v rychlosti vždycky dávali jsme srdíčka lidem, který vždycky nám to pomohli, a třeba jako, že spoustu lidem, který jsme přespali, a nebo taky se kterýma jsme pak udělali rozhovor. Ano. Takže jsme jim vždycky dali srdíčko. Tak. A ty srdíčka jsou natočená v tom dokumentu, tak jenom abyste věděli, o co jde. A tak. Ten, kdo vůbec neví, o co jde, tak se může podívat na video, kde o tom mluvíme. Ano. A i o příběhu Dobrosrdci, ano. Což je vlastně především tvůj příběh, že jo? Jo, a ano. To, a to, ne, to dám do popisku. Dobře, tak jo. Každopádně, moc krát vám děkujeme za vaši jo, přízeň. Jo, a ještě, pardon, a už končím. Ty dneska povídáš. Ne, ty povídáš, ne. Jenom, jestli máte ještě nějaké otázky k tomu dokumentu, ano. Takové ty jako, já nevím, jestli se odrážíme třeba dvěma nohama, nebo... jo, tohle. Nebo jako, nevím, jak jsme natočili tady ten záběr, ano, ano. Tak nám můžete napsat otázku do komentáře a my se budeme snažit s respektem odpovědět. Ano. Afrika? Co cítí? Agora? Open! Muito obrigado! Obrigada! Yes. Like four weeks under. No, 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 no. They drive maybe 3,000 or 5,000 something kilometers with this bicycle. You see this bicycle. So it's very, very, very difficult to make. So I'm very appreciate all these guys, Merrick and Dominica. It's a big problem here. Big, big problem. I'll have to supply you guys with a mosquito call because even one can kill you. I don't know this love.
flowers, maybe? Maybe. Sky? Maybe. I don't know what is that. Love for me is experiencing the nature, like you can see the background, what God has given you, and also sacrificing the little that you have with the other people that do not have. So love is sacrificial, love is bearing, and also if I would quote a scripture from the Bible, 1 Corinthians 13, says that love is kind, love doesn't envy, love doesn't boast, love always humbles itself. So for me, in those words, that is love. Thank you.
Love to me, it means a love like my family, my kids. So that's what it means, love to me. Like, I love my family, I love my children, I love my co-workers, like people I'm working with. That's what it means to me. My dreams are finished. But you know what? No, yeah, just for everybody to be happy, really. Especially my children. I pray for them every day. But we are all happy. We are fine. And for you to have a good trip. You look Asian, yeah. Eh? No. Yeah, you look like Indian. Yeah. Yeah. not really. You look like me. No, no, not really, yeah. Indian. No. Not really Indian, but Asian. Because my hair, so my father is from Cuba. This is island. If you got here like this, you know why? You know why? Because this brother from Cuba. Yeah, so Cuban. Cuba, yeah. And my mama, she's yeah. So yeah. And she's also look like Indian. There's no difference. This is why. It look like also Indian. No. Yeah. No. Yes. No. No. Yeah, his hair is original. Original. You have also do like this. No. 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 No.
is everything. Love is him. You have to put the camera on him. Love is him. But love is you guys as well. Yeah, love is meeting people like you who understand us. I think love is just everywhere. It's everywhere in this world. It's everywhere in all of those villages that we've just passed by. And I don't think, yeah, it doesn't matter where you go, you'll see it everywhere. And I think it's just everything. Yeah. Yeah, this is the second generation. Mm-hmm. You just dig a hole, 1 meter wide, deep 1 meter and 1 meter wide, and fill it with compost. And you take these small ones, one of these, and put it in there. After 1 year,
I'm going to have a bigger one. And as I said earlier, the first generation will be that long. The second, this is the second generation, and the third, like that one, small. Yeah. And the life goes on and on. I'm saying that love is a passionic word which translates the meaning of life. Mm-hmm. Only that from my side. I don't have any more. South Africa is just like a country, like every
every country. I'm from Zim, but I've been in South Africa for like more than 10 years. But I don't have a problem with the South Africans. They never do anything wrong to me. They never fight me. We just like family. We one family, good, happy family, so. Africa, in general, is a safe country, actually. But we people of Africa, who are raised people, Africa, it's safe. It's not a poor country. It's not a poor society, actually. But we people, who are poor in our thinking. Yeah. So we have got everything, all our resources. We have got all resources. My dream is that Africans can be strong and have the courage to lead themselves and to build their own Africa. So what do I think about European people? I think they very friendly. I'm married to an European person. I think they do care a lot about African people because there's a lot of money coming from European people to Africa. And you were asking also about differences. African people's probably more outgoing, more they'll approach you and sometimes be friendly, sometimes asking for money, but and sometimes just want to be friendly and see what's going on, where European people, you won't necessarily go up to somebody and go speak to him. Or I mean, in Poland, I know people don't greet each other when they walk past each other, where in Africa, you would more talk to people and socialize and say hello. Yes. Days are over. So what are you doing here? You gotta go back to your country. Mm-hmm. Yeah, you can't stay in Botswana without the proper reason. No. No. But they are good minds here. Why many people in Africa or Malawi so in small children ask me, give me money? Because of laziness, actually. That laziness is what makes people just be begging. Yeah. That's the only problem. Yeah. They don't think deep. They don't know how. Because if somebody should not give you a fish, but should give you something which you use to catch that fish. So if you are used to be given a fish, so people get used now, you are begging. Yeah, don't be asking money, but ask, how can I source my money? How can I source my personal money? How? Even currently in here in Malawi, they have this program, we call it in Chichewa, they call it in Tukulapa Komo. This is Komo, it means a village. So uplifting your house. So they are giving money each and every month to poor people. So what for? Why not to give them necessary materials like fertilizer, and these are seeds? Here in Africa we are rich, because a lot of things is for free. If maybe you want to stay in town, you can buy land, but in our village up there, it's not far from here, we have a lot of lands for free. You can farm, a lot of water you can drink for free. There's a lot of things you can have for free. Thank you.
Did you know that he was going to take you on this journey when you fall for him, when you fall in love with him? Yeah, like... Okay. My dream is building building a house, getting a wife, getting a child, good life and results. Good life. Now it's simple. My big dream is to know all world. Yeah. To know the life, how each other count lives. To change the culture. Change the culture. How is the culture for Spain? How is the culture for Mozambique, to Uganda? Like you. When I saw the people from Europe, I have never think like but along ideas because we are the one just on the color, so they're good, they're all good. Africa is really safe. I'm telling you, as one of the people that have traveled almost everywhere in Africa, I've been to at least 51 countries in Africa, and most of the countries that I've been to, the people are friendly and it's really safe to be around. To say Africa is really safe. Tanzania, it's a peaceful country where everybody can live and you can be free. You can wake, even you can walk at night. Nothing can happen. Maybe there are some robbers, but few. It's not maybe you can, or someone can attack you and kill you. No. And I love my country. Yeah. Love itself is all about serving or giving or sacrificing. When you give, that is loving. That is, you are giving your time, you are giving your portion, whatever you are giving to the other party, that is what love is, because within giving there is happiness in it. So once you give, the impact of giving, it is the internal peace and come on. Love, to love each other, like to me, to love each other, now that's love. Yeah. So love is a key, because if you love each other, then you bring unity. And if you bring unity,
you can make something very big because of love. So love is a key. Now open. Everywhere on the planet is dangerous. The sun is dangerous. Everything is dangerous. Is Africa dangerous? No. I'm nearly 60. I'm 60 in 2 months' time, and I've never faced danger in my life. I've seen lions. I've seen elephants. I've been near hippos and crocodiles and mosquitoes that scare you. No, it's not dangerous. It's no more dangerous than anywhere else in the world. It's in fact a very healthy, wonderful natural climate. If you look after yourself, you'll live long. If you don't look after yourself, the same anywhere in the world, you won't live so long. Africa is stunning and beautiful. My biggest dream is, I think, to always just be at peace with everything that is. Yeah, that's my biggest dream. I don't want racism. Yeah, some white people, I don't know what they think about Africa, what they think about us, about black people. Yeah. We are no more, we're like them. Yeah. That was what I want. What I can say to the world is that we have to always, we have been given this world to enjoy it. And for us to enjoy it, we have to spread love wherever we can. So everyone should be passionate. We should have that passion of saving this beautiful life that we have been given. Thank you. Spread love always. Thank you. Na co? Že prý naklade dovnitř vajíčka a pak jako se vylíhnou vevnitř. Víš, ty malý? A spapaj ty hovínka. Aha. We could let this love be the fading sky. We could drift all night into the new sunrise. Pass me a drink or maybe two, one for me and one for you, and we'll be free, free,
changing tide. We better drop them sails and get inside. When will the weather ever let us go? I guess we'll have to wait until the trade winds blow, and we'll be